Takže ahoj, tady mám další video a je to druhý díl Virus. Takže já jsem si teda zval Minecraft Alpha. Tak tady si to takhle otevřeme. Jak vidíte, Scary Virus. Dáme OK. A takhle já to tady zašle prostě miliardu tady těch. To je taková sradička, zase nevím. Tak počítač se myslím zase vyplé, takže já rychle napíšu slovu. Dobrý. Ah, bezera. Tak. Dobrý. A my si ukážeme jak na to. Takže, jak tady vidíte, mám to normálně v poznámkovém bloku. Teď to vám hodím do popisku. Libím si tam půjdete v zavináč, nebo tady to, nebo prostě něco, a možná tam něco nepůjde. Ale asi jo, nevím. Takže tady to si skopíruju. Tak. Jo, tady ještě tam je dole. Čekat. Ale, já neumím kopírovat. Tak. Dáme kopy. Tak. A to je vlastně všechno. Pak to teda dáte soubod, uložit jako, pak kam chcete a napíšete jak se to jmenovalo, třeba ahoj, ale musí to být mezera, but. Jo, pak si to normálně uložíte a máte z toho tady to. A pak tam vám to nepůjde, protože vám to bude možná říkat, že tam nemá to, že tam nemáte tam msg1.vbs a msg2.vbs, protože to si tam pak musíte, to si vám objeví tady to. A vy si to musíte takhle přejmenovat, na msg1.vbs a msg2.vbs. Takže myslím, že to je všechno a takhle si to ještě jednou ukážeme. Tak. Takže v pohodě, vy si to takhle, o já to radši napíšu hud, hop, tak. A to je teda pro mě všechno a čau!